během tohoto videa bych vám chtěla říct, že mám tady nějaký lepise, který mám nový. A tak se můžeme vrátit. To už je ráno, tak brzo. Teda, sestra. Ano? Jo. Jdeme udělat snídaní. Já se jdu ještě chvilku lehnu teda. Ne, udělej snídaní a boříš to tady. Já se ještě teda lehnu. No jo, no. Jau, sakra. Mami. Ano, vyjdu. Ano? Sestra dělá dneska snídaní. Oka. Jasně. Tati, to je ten, kdo chtěl říct tobě. Ale to nic. Proč mám tady ten mobil, sakra? Se ho nevzala do svého pokoje. Ale to fakt nevíme. Já už musím jít do práce, tak čau. Ahoj, tati. Tady máš sestra mobil. Jsi to tam zapomněla. Jo, to je tvůj. Můj je přece tenhle hezčí. A já už jdu koupit. Ne, vlastně nemám jinak, jdu koupit. Sestra jde koupit jídlo. Jo, počkej, tam stovku. Tady máš 1000, to tě bude snad stačit. Jo, štěstí, že jsme bohatá rodina. Vidíte moje zvířátka? Ach jo, proč vždycky já? Dobrý den. Dobrý den. Jaké bardzo. Co byste si přála? Já se tam tady to. Teda, tady mám stavku za školažem a tady se mám trošku. A tady se pro ty věci, tady chce housku, tortíky, ještě jeden hambáč, 3 pití, jablka, ryba, masa, tak. A to ještě jeden nanok, ještě bych potřebovala 3 nanoky. Ještě jeden a ještě jeden. Tak, tady. To je snad teda všechno. Seno to tam. Kolik to bude? 100. Tady máte. Děkuji. To můžeme tam dát. Co přidržet nohou, no, protože to nejde. Tak, všechno tam dáme. Děkuju a nashledanou dnešní den. Jsem už doma. Tady máme věci. Tak mi to připrav něco lepšího. Jo, vlastně. Jo, tady už jsem ti připravila, sestřičko. Něco dobrýho. Doufám, že mi dáš Fanta. Já si myslím, že vzala, nevím. Ale doufám, že jo. Jo, vzala jsem. Tak to mi teda dej. Jasně, zase nerozmazuji. Já nejsem rozmazlená. Holky, můžete se polovit aspoň potěšejc. Ne, nemůžu, když mě sestra furt ruší. Já se jdu převlíknout, vezme se dneska šaty. A tohle. Sestro, co se dneska vezmeš? Nám tamto. Tady máš, já se vezme ty šaty. Tak jdu se tady na záchod. Já tak asi vezmu tohle a položím se to, než to musím připravit. Já se na tohle a Sprite. Omlouvám se. Tak a mám nedal mi jablko a
Nebo ne, máma nechce vlastně zase. Zapomněla. Jejda. Tak. Jo, to je teda těžký zase to nám dávat. Sundávat, to je hrozná starost o to. Připraveno. Já se ještě neoblekla. Tak jo, já počkám. Tak pyžama a teď se obléknu. Hotovo. Mám hotovo. Takže já už to prosím, potlesk před královnu. Prosím tě, já se došli taky převléknout. Jo, tak já se teda až taky dám.